Ahoj, zdravím vás z Megapixelu, máme tady další video a v tomto videu si ukážeme novou Z6. Tady je, kterou jsem měl možnost testovat na horách a podíváme se na to, co to vlastně umí. Z6 je nový model od Nikona, která je především zaměřená na video. Umí natáčet do 4K rozlišení ve 25 snímkách v 8 bitu. Kdybyste chtěli natáčet do 10 bitu, tak to taky ta Z6 umí, jenom už si k tomu musíte koupit externí rekordér, například Atomos Ninja 5, a po připojení s kabelem můžete externě natáčet 4K do 10 bitu. Co to umí dál? Umí to krásný slow motion videa, můžete natáčet do 100 snímků, můžete si vybrat ze dvou režimů. Buď budete natáčet do 100 snímků a potom, co vy přidáte video do stříhacího programu, tak ho uvidíte v reálném čase, anebo si můžete nastavit to, aby vypadalo rovnou zpomaleně. Co se mi líbí ještě na tomhle modelu, tak je stabilizace. Ta stabilizace je na snímači, takže když nemáte stabilizovaný objektivy, tak máte stabilizovaný video. A navíc, co ještě Nikon umí, tak má takzvanou elektronickou stabilizaci. Což znamená, že ta stabilizace je taková dvojí a mnohem účinnější. Úplně bych ji nedoporučoval používat vždycky, tu elektronickou, jelikož dělá takovej plující efekt u extrémních náklonů. Tak na to bych si dával pozor a vyvaroval se tomu. Jak jsem říkal, byl jsem v horách. Na horách bylo okolo -5 stupňů a natáčel jsem s tím skoro celý den, plus do toho jsem udělal i nějaký fotky a vydržela mi baterie celý den. Pojďme se podívat k tomu testování. Zkoušel jsem natáčet snowboardisty a lyžaře na Snowjamu v Železné Rudě a teď se můžeme podívat, jak vypadá vlastně video z Z6. Když skončily závody, tak jsme se přemístili na koncert, kde jsem nechtěl využívat tento objektiv, protože má světelnost 4 a tudíž jsem šáhnul po něčem světelnějším a měl jsem u sebe zrovna F-kovou 28 v 1.8, takže logicky jsem to na to nemohl nasadit, ale Nikon k tomu dává takovýhle pěkný FTZ adapter, který funguje stejně tak, jako když na tom necháte nativní skla. Na koncertě jsem natáčel do 4K rozlišení a snažil jsem se držet ISO jakoby co nejníž a nechal jsem tam autofokus. Pojďme se podívat na to, jak se mi vlastně s novým Nikonem natáčelo. V první řadě, co jsem ocenil, všechno jsem natáčel z ruky, tak je rozhodně ta stabilizace. Když jsem viděl, že natáčím záběr třeba na koncertě, s kterým nebudu nějak hejbat a bude statický, a posunul jsem foťák nad lidi, tak jsem si zapnul elektronickou stabilizaci, která krásně vyrovnala veškeré otřesy, drcání do mě a ten záběr vypadá jak ze stativu. Co se mi dále líbí, je grip, který je opravdu jakoby mohutný a dobře si to drží. Další věc, která se mi líbila, to je dotykový displej, kde jsem si při AFF režimu zaměřil třeba snowboardistu, dotknul jsem se displeje, foťák ho krásně hlídal a já jsem si držel jenom kompozici.
Další věc, která mě měla překvapila, tak je elektronický hledáček. Ten využívám, když je venku hodně sluníčka, tak nekoukám na displej, ale koukám do hledáčku, který mi kryje okolní světlo. A nebo ho využívám, když potřebuji mít statický záběr, tak si to opřu takhle o oko a můžu krásně natáčet a mám ten obraz najednou plynulejší. Co se mi na něm líbí, tak je vysoký rozlišení, který je nějakých 3,6 milionů pixelů a že ten hledáček je hezky vystouplej. Takže si tam k voku a nedotýkám se třeba nosem. Netukám se na nějaký body, aby mi to nepřeostřovalo. Jedna z věcí, co je opravdu super, tak je tady to íčko, kde máte nastavený veškerý režimy, abyste nemuseli chodit do menu, tak to máte takovou rychlou volbu. Můžete si nastavit rovnou tady nějaký picture profile, kde já jsem využíval ten neutrální, protože se mi zdál takový jako nejvíc cinematic. Pak tady máte hned kvalitu videa, můžete si nastavit rovnou počet snímků a jaký rozlišení chcete mít. Můžeme nastavit třeba 4Kčko. A zde se zapíná elektronická redukce vibrací. Nemusíte zase nikam složit do menu, zapnete a už to funguje. Tady potom máte nastavení buď manuálu, anebo nepřetržitého zaostřování ve videu, což jsem taky využíval. Tak, můžeme se podívat zpátky a tady je krásně vidět, jak vše stabilizuje. Co se týče ostření, tak můžu třeba i tím dotykem, kde si označím předmět a jdu blíž, dál, doleva, doprava a ten předmět to krásně drží a ostří. Když zůstaneme ještě u ostření, tak co se mi líbilo, že si můžete vyloženě v menu najít rychlost AF a můžete si říct, jestli chcete mít rychlejší autofokus, anebo zase naopak pomalejší na nějaký třeba přechody na video, kdy prostě můžete ťuknout dopředu a dozadu a krásně to plynule přejede. Tohle byl nový Nikon Z6, já se ho takhle pěkně uklidím a můžu jít znova natáčet. Tak, pokud se vám tohle video líbilo, dejte nám určitě like, nezapomeňte nás odebírat a uvidíme se v příštím videu. Ahoj!